A Matěj zase jako první. On to prostě kempí, kámo, tu armu. On na to čeká. Ne, já jsem to zapnul. On co, že co to byl tady nehrál nic jiného s váma, že tady prostě jenom čekal v té armě, kámo. No jasně, on tady jenom čekal. Ne, já jsem zapínal teďka. Ale kecujte. Ne, to tě nevěř ani hovno. Ty se vždycky napojíš, tak 5 sekund potom se to zapnu. You go to Gulag. Ale dostal jsem více než ty za dnešek. Já s tímto mašem už nebudu jezdit asi. Ne. Jo? Ne, už zas. Kamo, dobré, ale tohle jako... To už není ferální ta hra. Co mi kdy nestalo, že bych takhle naboural. Kamo, celé moje tělo je v bolestech, jenom stejný jízdy. Upřímně. Jeď! A co to za... Nezabilo! Ne, kamo, tam byl typek v benzínce, který kempil. Jo, aha. To je z vás? Jo. Crazy. Matěj. Hlavně jsem moudl z toho. Ach jo. Bez... Bože. Já jsem čekal, že to bude nějaká malá mesera. Nebude, nic, oh shit. Vole! Co to? Jsem prostě jebal, typek. Oh shit, jsem down. Někdo střílí? Jo. You go to Gulag. No chceš radši bránit. Kde, jakým nákladem? Pojď jeď za mnou. To můžete Pozor, hlavně opatrně na cestě, to minomety. Jo. Pomoc jsem na světový. A to si, Super. to si No, to taky házám. neprojede. Já Krasta. vidím dva No, problémy teď minimálně. Moje ruka! Dobře, zastavuji. Já! Cože? Zastav, my jdeme dovnitř. Sobě ty police. Ty to oběť. Znovu nejedu. A jdi? Áno. Matěj? Klidu, klidu. Vypnu to. Co dělá? Nic. Naboural do zdi. Crazy. It was crazy, man. To ještě mám adenosin. Ale to To není prostě dobré, ne. úplně, to- My chceme to dobit stopne. Seaport, kamo, ani tam pořádně nezautočíme a už tam na nás poslali tank, ty vole, APCčka. Ty minus. 10 Je to pušili všichni. Už to všichni pušili? Ajaj. Nic, já jsem se ho probral, dostal jsem instakill. No, jak nám se Kubo, jak Ne. nám se připojil tam to spodní město. Já si zase noklí. Jak se v klidu. Aha, tomuto bych se k nám připojil. To bezvědomí. Matěj. Ty jsi v klidu. Já jdu A já plnou parou střílím vpřed. do kamene, proto. Ne, jsi se noklí. Už je auto na ruby, to ne? Pomoc, Filipe. Kdo? Matěj,
Co? Do tebe. Počkej, No, což dál. tebe zase střelili do hlavy totiž. Jo. Kámo, jsem bezvědomý. Ne, já jsem bezvědomý v autě. Tam boucho, hoši. Já nevím. Pomoc, Pepe. Chcem pomoct. Helikoptéra? Jasný O, letadlo. To bylo letadlo. A, helikoptéra. Už Co to? Já jsem se chvilku nedí... Co? Co tu stalo? No, to jelo. My se naproti sobě, tady jeho prostě taky ten obrněné vozidlo, transportní. No. My se v tom MRAPu, my jsme se ho našimli, to máš do něj narval. Instantně bouchl, co je nepřátelské vozidlo a odletěl asi tak třeba 20 metrů od nás. On je až tam. Možná to je více než 20 metrů. Tak byl takhle. Nalevo další. Můžu Jo. přímo před nosem. Kamo, on nechce umřít. Já do něho narval asi 20 ran a on neumře a teď jsem bezvědomý. No, engine. Člun vyhrává prostě. Do člunu! Ne, já jsem tady. You go to Gulag. Mimo se, aby to mohli otáhnout, ne? Už. Já se zaprvé schovám bouchačku a mě to Nemůžeš naštve. ho- Se buglí, kurva. Počkej, pozor. Uní. Uskaču, letí! Letí! Co děláš? Počkej, počkej. Však On já je drák. ani jsem v té lodi. Ne, Komo? On je drak! ne, Spadlo na lano. No tak, já jsem umřel na full damage. jako by Ty to si sedí. mrtvý. Ne. Vši, Kurmáky. já jsem ho dostal z toho, to nejede? Jo, já to můžu řídit. Počkej, co? Jak to tam ty dostal? Fila tě raději zabil. Ne, já jsem zabil Filipa. Ne, on zabil mě. Ale ty jsi zabil, ty jsi zabil, Jak jo. to tam ty dostal? Pojď. Co? Víš, jak se potápí Ríša? Oh, what? Co se stalo? Mletě. Kde je? Kdo stojí na tom Reaper Stationu? Co se Kde stalo? je? Kde to Tam nestojí máte? Michala, on je bezvědomý. Kde? Počkej, když já jsem bezvědomý. Na mě co Já jsem bez... Ale bezvědomí. Neutopí se? Ne, neutopí. Ty jde Matěj, ale. Ano. Někde ve Já mu dám... vodě. Já mu dám pár morfínu jenom. No way. Hele, on vstal. Jo, Já jsem ho chtěl zrovna vytáhnout. No nic chlapci, jdeme opravovat Mary. You go to Gulag. Kotka. Nebo To se jsem jedno. surfoval, no, je moc. Ty do mě ne? Jo. Kyle letěl. To byl kámoš. Chci Kamo, říct, že kdo to jsem tam jede, tolik vole? zdravý. Kdo tam jede v tom lambu? Ne, nemá škola taky. Co? To se má škola. What? Tam lítá. Co leď tam? Tak já s tím udělám aspoň... A, Nechci tohle. To už je náboje v tom. Opravuj. Kurva, ale my jedem pomalejš a pomalejš, vole, my máme asi prosté kolo, vole. Myslím, že víc než jedno. VHL je asi kolo, že? Máme jaksi... Ne, fakt? Já ti řeknu takhle. Máme 2 zbývající. Aha. No nic. A já si říkám, proč to jede tak pomalu. Ural, hoši. Co se Máš právo ho zastřelit. Nic se nestane. Tak počkejte. Karatel. No mě tam ho nezastavíš, kamo. To co je za kuchy auto? To zastavím. To si nemyslím.
Kyle odletěl. Kyle odletěl. Vidím kola Já a už nemáme ani jedno. počkej. On nic neudělá nám. Takže já to odslužlívu. Co? Co se No, bylo. Kámo, my jsme narazili do auta a odletěli jsme být tak kilák. Co se děje? Kurva. Co se děje s těma, vole? Výbora stane. No nic, to úplně zničené auto. Ahoj. Ej, bacha Tome, nad tebou. You go to Gulag. Prostě skojíš. Já nevím, co na tom řešíš. Nemůžu řídit, no, nemůžu se fast travel, protože nemám plno... Protože všichni tady nesedí. To je strom. Čo vážně stane, narval se toho stromu. Já jsem nevěděl, že tam je strom. Kámo, Já to jsme ve je firstu, barak no. v baraku. Normálně. Chápu je. Vezálo to lano. Tak půjdeme s lanem. Dám komu někam jet. To Matěj! Tak jdeme se rozdělit. No, chceš fighty? Jo. Okay. Au! Jdeš na Dozad gaming! outpost? No jdeš na faktorku. Já už mám energii. Au! Oni jsou dva! Já ti zbíjo. Oni jsou dva! Zastavím. Ale počkej, já už nepřežil ani jednu kulku, ty nebyle, to je podvod. Slabý. Slabý kus. Ne, ještě... Pičo, jich je moc. Dostal jsem gay. On mě to dělal ještě Liša na zemi. Koho teď, vole? Come on. No? Kam teďka utíkáš, to? Řekl to by, co se tady sakra děje. Kam jdeš? Děláme ještě ten raketomet. Potem. Nebo já ti šutnu Panzerfaustem. Kde jsou? Aha, no děje? Jak říká auto. Já jdu 140 km/h. O můj bože, já letím! Zabij se! Zabij se! Pojď. Chceme vzít, nebudeme brát Bavoráka. Vezme... Dobré, kamo, to auto teďkom doslova sekundu letělo. Pak cyknula. Já se vidím zeleně, kurva. Kurva, vole. Co? Chceš naši vidění, nebo co? Ne, mám zelený brýle. Hej. Dobrá, no tak asi nepojedu, no. Ty merda. Nevím. A ti jsou za má. Taky Mám to opravím, chlapci. Já se si... To ten náš outpost? Ne! Neříkej mi. Jo, jeď tam, jeď! Ale co s tím tankem? Já mám raketu. Panzerfaust! Panzerfaust! Oj. Já mám to... Ne, já nemám raketomet, já jsem ho odevzdal, vole. No. I bring Panzer Division. Oši, já udělám Allahu Akbar. Možná, Jo, že až ještě na- po cestě zabiju tím autem, ale... Až na to, že neexistuje, už běž. Takže neexistuje, víš? No neexistuje. Jak myslíš, že neexistuje? No, A jako jo, kam zmizel? existují její základy. První patro. A to je tak všechno. Well, tak tady asi už asi nebudeme bydlet. Tady už jsem potom, co jsem viděl tu poslední, tak jako jsem tady už nechtěl bydlet. No, well, by, kamo jež, Viktor, kamo, Ten nahoře. kamo, jako super, nejvíš, kde je ten barák? Je to taky, no. To jsi šli dole? No, dole tam Ankušus, to je Pradríša. Jo.
koľko nechce vstávať. Ale lavičky zůstaly. Ale už je to lepší. Kámo, Už otvíram oči víc a víc. Ukáž pult. You go to Gulag. Ne, to Ani dám vole, dočeknúť. Hunt him. Jsem A co si děje, myslíš o helmu, ty retarde? To sa klasické RPGčko, Lišo, vidíš to? Já tady lučím, no. Co by se stalo, kdybych tě ho narvat do prdele? Co by se stalo, kdybyste narval Filipovi do prdele? Je tu No, není. není. Taký krásný pohled. Kurva. Gosh. Mě zklamal. Já mám srčko Intel, tak podívám se, já jestli mám, dělám mu anální sondu, jestli tam dá nějaké papíry. Co kurva? Hmm. Kazení, až můžu zdít vlajku. Dobrá, a to mám jako na sobě anténu, nebo to co mám teďka? Jo? Jo? To má, Ty nevíš, že dnes po sobě nosíš antény? to má. Já jsem byl synový alien, kámo, za izolačnou. Ukáž. Co? Hmm. Jako, To 5G sítě prostě. Antena. No hard rate. No nic, další CPR. Ty budeš žít, debile, probuď se! No nic. Ty se tím jak ve Větnamu, vole. They're in the trees! Ale uobo! Počkejte, i na země, vole. Šum, šum, Vietnamese! Vietnamese! Čas. They're in the trees! Gromit, did that tree just speak Vietnamese? Se líbí. Kurva. Au. Ne, ale kam nemusím mě jako zabíjet. Děkuji. Ček se ti zde udělal? No dobré, To dobré. jim do nohy. Klidně. Hmm. No, oba dva se healujou. aha, to je, my vím, musíte tady poblíž. No však si říká, že musí být. Chceš taky? More, já už teď vypadám kačka šmoula. Tak Ale pojďte to. schválite ty auta. Tady dělá stojku. Já tady dělám. Tady dělá stojku, tady tenhle ten podnik si říká mamma mia. Tady tenhle ten holí, tady tomu, to. Tenhle ten už to strachu. A jeden tady chybí, protože ten se vzdal. Ej chlapci, nečumte na něj, on chce soukromí. Co? Oh shit. Drone Oh shit. Tome? Pojď se na mě. Arvíku? Se koupe jak píči. Helikoptera to přežila. Mekaj si. Tam si. To už asi Čo, už se to nezachráníme, co? Už se to točí. On se točí. Kam s ním letíš? Kam on bouchne. Salutuje. Salatuje se s Panzerfaustem. Ej, nějak to... I'm completely and mentally stable. Oh hey look, a helicopter. And I have a Panzerfaust. Ej, je to nějak neovladatelné, Tome. On se to točí pořád. Dobrá, je to nejde. Neovladatelné ta hra kompletně. A dolů, a dolů, a dolů, a dolů, a dolů, a dolů. On přistává na střeše, kamo. Ne, tady nechci dolů, tady nechci dolů. Tady nechci dolů. A je zastaven. Kámo, to nevypadá úplně dobře, jako příběh. A on prostě s tím vzletěl, když to má tu zadní vrtuli úplně v píči. Nevím, doufal jsem. Není dobrý. Kamo, co si myslel, že se stane? Ale počkej, já jsem profesionál pilot. To vidím, vole. Za chvíli z toho
Teď je černá vola a za chvíli z toho bude červená vola, protože to bude hořet. To narve do té budovy. dobrý, Ne, on to dobrý. fakt, On to fakt přistál. přistál. vole. To není možné. Proč mi to dávat? What the fuck? To nemám to prostě šutu raketometem. Jo! Pojď. You go to Gulag. Co se stalo? Co? Co se stalo? Mě to procentně zabilo. Mě to procentně zabilo. Co se stalo? Stihl jsi to? Co se stalo, ale já jsem nic neudělal prostě. Jinak je auto v pohodě, ale jen trošku hoří, ale je v pohodě. Takhle a takhle, tady to jde. Tak to zavři. Jo, dobrá, tady. A nic se nestane. A, zvasil. A, já se. Oh shit. No. Třeba jak otevřít ty dveře tady. No nevím jak. To nejde? No jako... Tady to jde? Trošku nám to lítá. Aj. Kurva. Proježděl jsem kolem traku. Mikko Rezano is sending his regards. Kámo. Nic nedělá. O, Prostě borec si po jeho smrti, kámo. Nic to nedělá. Hej, co vy si tady děláte, bro? Hej, co vy jste dělali? Já jsem jakoby chtěl jet dovnitř, abych tam dal ten arzenál. A já místo, abych jakoby... To droplo. Já místo toho, abych jakoby odešel z toho vozu, tak jsem omem zavřel dveře a mě to odbouklo. Okay. To ani mě nebaví. Jdeme. Víš, jako Oh shit, oh shit. Oh bože. Ochu. Ono to začalo mírně hořet zase. Hej, to má... Co to hlasíš, pos? Co? Matěj. Co? Tady. Stavej. Vidíš ho? Já se nevidím. Auto! Co Já dělá se to ne- auto? You go to Gulag. Uděláme. Ne, tam jako tyž kulomet. Kde jsi tam vzal druhý? Ne, Odkud vlezl? no, tak já se taky chci plnit. Hej, řekněte mi, odkud jste se zaspal druhý? Nevím. Odkud vlezl na ten kulomet? Půjde. Tak, tahej. Tahej. Já čekám, jak on to moc dojebe. No, Co to no je? nějak... Co to bylo? Matěj? You alright? Jo, lidu. To je co? Běžem rovně. Ten light tank fakt jezdí po okraji mapy, hoši. Tak, retardu, vole. Matěj je Ale ta kamera mě trošku pomalej. sere do píči.
Chápeš? Prostě to zoomuje zpět tam, co s tím mám kurva dělat? Mě tež. Si chcete. Komu taky uvidíte, co to je? Co? Prostě tak natáhnu ty A jo, jak se, že to je strom. A, Já what to se the taky fuck? podívám, jak to je všechno. Kamu, kde má tu hlavu? Co to je? Nabiju. A nemá nohy. Počkej, Ale má pořád tam. Jo? To fuck. Unlock? Vehicle has been locked, vehicle OK, has my been se unlocked. potřebujeme, já se potřebujeme vypadnout do tebe. Jsi to unlocknul, to jsem dát do garáže. No já jsem to teďka prý unlocknul, no ale... No teď to, oh shit. Šimi. Já zkusím na to nějak odvést, ale jako pochybuji, že budeš mít silnější... Zapoj to. No tady je moje seda. Zkus to nějak zapojit. Já vím, já jsem... To se dá sedět. Počka. Máte myslím, že budu fungovat jako... Je to Dobrý. jako... Nice. Nevím. Ne, tady tímhle směrem. Šup. To má? Budeš navigovat? Co my tady Je děláme? správně nebo ne? Nevím. My si tady hrajeme prostě stíhačku. Doleva? Počkej. Uši. Na... No co, točí... Hoši? Uši. Hoši, to je ta faktorka, kterou točíš Počkej, 50krát. ale mi to převrátí. Sportím. Teď zpátky. Už je v pohodě. Jo, a který si jdou třeba 50 za tu stejnou faktorku? Pak to já nechci úplně jako... Pojďme tam, Matěj, budeme ovládat. No tak nic no. Tak prej nic, no tak prej stíhačka. Kámo, co to bylo? Tome, my jsme tu stíhačku posouvali, že ona jela třeba kilometr za hodinu, ale měla zapnuté plno trysky. Tak my jsme ji vytáčeli tohle v klidu. A najednou jsme na ní čukli oba dva najednou a ta stíhačka odletěla tak 50 000 km za hodinu do prdele. A bolka nebo co? Jo, Ale bohužel. to prostě narvala do mě potom ty vole do lesa. Ne, tu je právě kopec. Dobrá, Matěj. Možná jsme ztratili stíhačku, ale Ona ještě tady je. já tady tohle asi jen tak nezapomenu. Je to po té brání. Oh, bože. Já radši jdu ven. Já to zaparkuju takhle. Velice dobré parkování. Souhlasím. Autoškole, kam bys prošel? Už tak takhle parkuju v autoškole. Schodí? Zezadu. Pošlo. Máte si dát IPCčko, hoši. Bude tam 2 teď. Kamu, já jsem udělal 360. Já víš dál jak kučováš. Ta ruská helikoptera se mi ale nelíbí. Jo, to je... Zajímavé. Oči raketo! Dobré. Funny. Jo, Věřím, kamo straky má typy na mě hodí raketu. to máte já říct gráty nebo všichni to? uvnitř Jo. outpostu? Jo. No, před ním. Stíhačka je přijď. Jo, kde za... Já jsem se otočil, tady zapíšu ta stíhačka, vole. Jáčka to narvala do zdi. Do Nebo do země. sněhu. Ty jsi to...
Ne, se přesednou. Chci být radši za tebou, kdyby nás začali střílet ze předu. Jak to táhne 104? Myško, Ano? jak rychle to táhneš? Co? Jak rychle to táhneš? 4 kráky za hodinu. Už jsem viděl, jak ho to portuje, ale...